Partnerem podcastu Na 3 beky je Fortuna. Mou povinností je zmínit, že účast osob mladších 18 let na hazardní hře je zakázána, ale pokud je vám víc, pak pevně věřím, že vám právě naše analýza pomůže ke šťastnějšímu tipování. Poslušně hlásíme návrat z Německa a to si myslím, že si zaslouží samostatný díl. Vítám vás ve studiu bez frází a tohle jsou Na 3 beky. Je tady se mnou už přešlapující Gigi Ravica, italsko-český fotbalový trenér, tak vítej. Zdravím diváky Karla Tvaroha, kterýho jsem poprvé v životě slyšel říct prostý slovo. Na stadionu v Hamburku je to neuvěřitelný, ale stalo se to. A jestli nás budete poslouchat, tak možná zjistíte i které to bylo, i když v tomhle případě bychom to asi museli vypípat, opravdu si to nešetřil. A je tady samozřejmě i Christian Flak, což je slovenský analytik mluvící obstojně česky. Obstojně je správný slovo a zdravím všechny. Jak říkal Gigi, já jsem Karel Tvaroch a budu to tady klasicky rozhazovat do stran, kde máme ty konstruktivní beky. Já myslím, že musíme začít zážitky z cest, protože jsme se vydali do Hamburku, už jsme zpátky. Gigi přišel na chvíli i ohlas. Jo, jak se teď hodně říká, vzalo mi to srdce, vzalo mi to hlas, tak jako tenhle výjezd byl opravdu takovej, bylo to, řekl bych, skvělý, jako za mě prostě to nemohlo být asi lepší, nebo mohlo, kdyby tam něco padlo, ale my jsme byli spokojení i s tím výkonem, takže herně prostě zážitky s lidma, s kolika lidma jsme se tam bavili, zdravíme, někteří z nich i říkali, že sledujou podcast, i když táta jejich prej říkal, že jako na ně je to moc chytrý, takže jako dobrý slyšet i tu zpětnou vazbu, potkat lidi u stadionu, stadion jste mi potvrdili, že byl nádherný a jako bylo to fantastický. Já bych si možná držel ještě té komunity. Ta otázka je samozřejmě ideální pohlídací ještě u Gigiho, protože jsme tam viděli strašně moc lidí, kteří prostě měli na sobě merch, blbý kopačky, strašně moc lidí, kteří se k nám hlásili. Mně to vlastně přišlo strašně příjemný uvědomit si, jak tím ty lidi žijou. Musím ti říct, že jsem nad tím včera večer přemýšlel. Bavil jsem se vlastně o tom i s přítelkyní, že jsem absolutně nechápal, kolik lidí jako to tam znalo. A jasně, někdo by ti řekl, je to přesně ta cílovka, takže to tam jako dává smysl, ale kolik lidí ve finále i nás jako tři, i právě tenhle projekt, který vlastně vzniknul nedávno, tak viděli nějaký videa, aspoň krátký z toho a vlastně jako tě potkají, řeknou ti k tomu něco neuvěřitelný. Jako ten počet mě naprosto jako ohromil a bylo to fakt skvělý. Flaky, a co tebe nejvíc ohromilo? Protože byli jsme v Českém domě, zažili jsme pochod na stadion, byli jsme tam s fanouškama, ty jsi navlíkl český dres, myslím si, že ti vlastně hodně slušel, někdo dokonce říkal, že jsi možná jeden z hráčů, když si pelášil na stadion brzo před zápasem. Je to jako přesně tak, protože já jsem měl takovou jako vizi, že bych se potkal právě s konečným trenérem, který je teďka v Českém nároďáku, taky to je Slovák a vlastně dělali jsme spolu v Dunajský a takže jsem za ním prostě pelášil dřív než vy, ještě před tím pochodem a měl jsem taky dlouhý termo, takže fakt lidé si normálně říkali, ale to je asi nějaký hráč nebo že jo, protože jsem měl sluchátka, že jo, měl jsem žvíkačku. Proč jsi zbral to termo? Můžeš mi to jakoby vysvětlit. Já nevím proč, když mám dres, tak to Pamek Karel potvrdí jako víckrát, já jsem byl prostě dlouhý termař, tak bych to řekl. Já taky, i v létě kolikrát, taky ze mě si dělají srandu, ale jako, jak to bylo červený k tomu krásně červenému dresu, to fakt vypadalo jako, že jdeš na plac. Že jde na rozběhání. On by se tam ale možná hodil v tom zápase, protože já jsem cestou do Hamburku koukal ve vlaku na jeho highlighty ze slovenské ligy a jako musím říct, že to byl hráč, ty vole. Hráč to byl a to termo k němu neodmyslitelně patřilo. Myslím si, že vždycky, když bylo tak pod 25 stupňů, tak si hrozně rád nosil i jako dlouhý vlastně dole. Jo, to dolní směl. Já jsem byl dlouhý všude. Jakože jakmile jsem mohl... Pro tebe tohle zní dobře samozřejmě. Já jsem nevím, tak pozor, ale Štulpny si nosil na Grealishe. Tam no to určitě, hele, tak tam zase, když už přišel zápas, tak nahoře dlouhej a tady dole... Technický hráč. Přesně tak, technický hráč. Ale abych se k tomu jako trošku dostal, k tomu mýmu pocitu, protože samozřejmě když je člověk Slovák a má samozřejmě tyhle jako české věci a vidí, jakým způsobem fandí ti Češi, tak ho to taky strhne, že jo, takže já jsem rozhodně jako přál Čechům a taky i kvůli tomu, že tam mám přesně tohohle kamaráda jako Slováka, což jako bylo asi nejvtipnější, když jsme se pak my spolu vyfotili a poslali jsme to našemu bývalému trenérovi Adrianovi Gulovi, že jsme teda Slováci jako v českých drezech, ale na co já bych chtěl navázat, tak je já osobně fakt, jak mě strhla ta atmosféra, tak si teď úplně dovedu představit, že ti hráči, kteří na tom nejsou zvyklí, že vidí prostě 50 000 lidí fandit, ať už prostě pro Gruzi nebo pro Čechy, že to na ně může dolehnout a prostě ta hlava je silná.
Vlastně myslím si, že teď se hodí dodat, že to byl pro nás vůbec první nějaká zkušenost s velkým mezinárodním šampionátem. My jsme nebyli na mistrovství světa ani na mistrovství Evropy. Tak Gigi, jak ty tohle vnímal, vlastně ten význam a to, jak chutná ta atmosféra? Je to jedinečný. Je to něco, co prostě ti ten klub nedá, nebo možná dá, ale já tím, že v Česku jakoby nikomu třeba nefandím, tak jsem poprvé teď vlastně byl prostě mezi těma českýma fanouškama a fakt jako husí kůže. A to tím, že jako si myslím, že i jako z Premier League a na jiný eventy docela často chodím, tak mně se to nestává. Už roky jsem neměl prostě husinu třeba při hymnách, nebo takhle vlastně jsem si i říkal, že je něco se mnou špatně. A teď najednou prostě totální husina, když ty kluci nastupovali a teď prostě nás tam tisíce v drezech, který prostě fakt věří podporou a vlastně se mi hrozně líbilo to, jak jim všichni odpustili ten zápas s Portugalskem. A teď mě právě trošku štvou ty, který jako na ně nadávají, protože ten výkon byl skvělej a říkám, strhlo nás to všechny, dokonce i tebe, když tam jako zařval na rozhodčího, co to pískáš, ty kůň. To jsem nikdy jako si nemyslel, že zažiju. Já jsem říkal chorvatskou měnu, no. Ne, jako, a měl pravdu, jo, byl jako hodně úzkoprsej, ale to bylo neuvěřitelné. No, ale tady ještě teda, když si dovolím trochu té osobní linky, protože fakt já jsem vůbec nečekal, že budu mít až tolik emocí a to už teda před tím zápasem, protože mě se tam vlastně slilo i ta vzpomínka na Německo 2006, první mistrovství světa, který jsem fakt prožil, co by fanoušek jako malej kluk a já jsem z toho mistrovství viděl snad každý zápas, protože já jsem u toho byl ještě nemocný a hned jsem to tam ťukal tátovi, normálně jsem u toho slzel prostě, já jsem fakt jsem měl jako na krajíčku. No, hele, takhle. Teď mi normálně to odešel hlas, že tak jak Gigimu, protože prostě i když jsem tam byl já a já fakt jsem jako člověk, který když se kouká na zápas, jestli je prostě přímo na stadionu nebo v televizi, tak já nemám emoce při tom fotbalu, protože to je to, co by ti analytici měli být. Ale jako musím říct, že tady přesně, když jsem viděl vás, jak se prostě skáče, že jo, jak se fandí, tak to toho člověka strhne a věřím, že to i vybičuje ty hráče ještě k lepším výkonům. Jako já to mám hodně založený na tom, jak vypadá ta hra, takže kdyby kluci v tom zápase hráli podobně jako s Portugalskem, tak já jsem přesvědčený o tom, že bych fandil, ale neměl bych to tak jako, dneska musíme vyhrát, prostě byl bych jako, no tak si nezasloužíme vyhrát. Ale teď, když jsem i viděl tu snahu těch kluků, jako tu vůli, tu bojovnost, ale vlastně i ten dobrý gameplan za mě, od trenéru, tak jsem si úplně říkal, prostě dneska to musí klapnout, neklaplo, ale říkám, bylo to skvělý. A toho se držme, já bych takhle plynule už teda přešel k tomu samotnému zápasu a dění na trávníku. Česko-Gruzie 1-1, to je jasný. Já si myslím, že je dobrý zastavit se u toho, jakým způsobem byl tenhle zápas vnímaný třeba na českém Twitteru, což je samozřejmě jako obrovská bublina, ale připadalo mi, když jsem si to po zápase potom pročítal, takže jako ten český tým dostal obrovský hejt, až mě to překvapilo. A já si myslím, že by bylo užitečné se teď věnovat tomu českému přístupu, protože já si myslím, že jsme z něj byli všichni relativně jako spokojení. Totální pokrytectví lidí, který vlastně, to jsou ty stejný lidi, který kdyby rozhodčí písknul jako faul na Douděru a skončilo to 1-1, tak jsme skvělí, vole, nároďák, jako Portugalci, Ronaldo, 1-1 výsledek. Ne, tohle byl zápas, který musí hrát český tým a takhle má hrát český tým. Tohle bylo naprosto skvělý. Když jsem viděl v první půli to naše napadání, to, jak jsme rozmístěný po hřišti, jak vlastně Venca Černý napadá ze středu, aby jako zamezil té přihrávce za sebe. Jsi to fotil? Já jsem si to musel vyfotit, já jsem z toho byl totálně nadšenej, protože jim pak jakoby zbylo jenom to vyhodit na beka doleva, tam byl Cuf jako připravený 5 metrů před ním, že jo, hladovej, a nebo hrát dlouhý a tam vzadu máme fyzično v té naší trojce. Takže ty dlouhý balony, který oni překopávali, tak my jsme všechny sbírali. A to nám vlastně umožnilo pak si vytvořit takový ty pasáže, kdy jsme měli tlak, několik rohů, dlouhých autů. David Moyes říkal, že jako takhle to coufal ve West Hamu neházel takhle daleko, že jako to musel ještě zlepšit, ale tohle je přesně podle mě ten tlak, který my potřebujeme. Já jsem tě tady chtěl trošku zastavit, protože tam nemá tak dobrýho kondičního trenéra. To je nutné říct, že jo. Ten ho trošku našponoval, jo, ale abych se tomu vrátil, já jsem taky jako pozitivní, mnohem víc, než samozřejmě po Portugalsku, to asi jako z toho podcastu každý jako mohl slyšet, ale rozhodně je tam důležité říct, byl to lepší výkon mnohem, ti hráči si více věřili a mě jako nejvíc fascinovalo to, jak moc se proměnil ten jejich herní projev, když najednou dali gól, když se najednou věřili ještě o trošku víc a to vidíte vždycky u těch stoperů a samozřejmě u celé té obranné pětky,
že my máme takový jako návyk, a to samozřejmě řekne i jako vždycky Karel, protože to do nás i taky na Spartě často to tlačili, dělat ty kroky dozadu, jo, aby vám někdo neušel prostě. Vlastně seš v obranném bloku, napřahuje se hráč. Přesně. Většinou je to stoper nebo back, když se napřahuje na dlouhý míč, tak ať už odsouváváš. Tak, přesně. A vlastně pak vám ten krok kolikrát chybí k tomu, abyste dorazili toho hráče v tom meziprostoru. A právě proto kolikrát přesně Kvaradona se mohl s tím krásně vytočit, ale bylo krásně vidět, že už to nebylo prostě 5 kroků dozadu, ale byl to třeba krok a už pak tam ten Holeš, přesně Hranáč, taky samozřejmě Láďa Krejčí stihli dostoupit a tohle je jako ty vlastně chceš říct, že s Portugalskem si dávali mnohem většího fóra a to couvali už vlastně třeba 4-5 kroků víc, než by teoreticky mohli, že to nebylo tak do rizika. Přesně tak. A teď si přesně vem, co za zápas odehrál český nároďák, kolik vytvořených šancí. To byl podle mě zatím ze všech zápasů na Euru jeden z týmů, Flaky nám to asi potvrdí, který si vytvořil největší XG? Bylo to vlastně, je celkem vtipný, že ten druhý jakoby skoro nejvyšší byl zase Turecko s Gruzií. Čili Gruzinci to dostávají zleva zprava, ale jo, jako ty šance byly fakt početný, byly kvalitní a bohužel prostě první půli se má dát minimálně 1 gól. Ale ten se nedal, protože brankář Mamardašvili, hráč utkání, absolutně bez zesporu, tak chytil podle čísel přes 3 branky. Je to tak? Je to přesně tak, jako on teda byl fantastický i celou sezónu, i v tom prvním utkání, i teďka v tom druhém. A za mě asi taková jako jediná výtka, nebo samozřejmě výtek bychom tady mohli najít taky spoustu, to je jasný, to můžete najít úplně u každého týmu reálně. Ale co chci říct je, že byla tam taková trošku jako neschopnost pak se dostat přímo do toho vápna jinou cestou, než jsou centry. Což zase i taky trošku koreluje s tím, jakou typologii těch hráčů tam kolikrát si měl, když tam pak přišel přesně Tonda Barák, že jo, Ševčík taky, tak už si viděl, že ti hráči prostě fakt jsou jako mnohem zase techničtější, dokážou si prostě poradit. A v první poli se o to snažil zejména Venca Černý, který jako tam byli některý, ty akce byly jako fakt krásný, nebýt toho, že by byl suk v offsideu, tak je to skvělý. Ale chtěl bych se vás zeptat, Cuf měl 14 centrů v tomhle zápase. Kolik si myslíte, že z nich bylo úspěšných? Podle Opty. A úspěšný znamená, že našeho českého hráče. Přesně tak. Si myslím, že právě tolik ne, ale oni lítali do dobrýho prostoru, vždycky přeletěli prvního hráče, takže dobrý. Ale asi když se ptáš, tak málo, jako třeba 4. Já bych řekl jen 2, ale... Byl to 1, čili 7%, že jo? Ale líbil se mi. Ano, se mi prostě líbil, ta energie. A kluci, vlastně z čeho mám největší radost je to, že ty negativa, nebo vlastně ty diskutované věci, které jsme spolu řešili cestou ze stadionu, tak jsou prostě jenom střídání. Vem si, jak hezký to je, když ten herní projev je na takový úrovni, že my už se bavíme jenom o tom, Tomáš Chorý mohl hrát třeba 20 minut. Já jsem se pak ve VIPce ptal jeho manželky, jestli třeba není náhodou nemocnej nebo něco, jako byl Tonda Barák, že jo, proto nehrál v základu. A nebyl chorý. Nebyl chorý, byl OK, takže rozhodnutí trenéra, viděl to takhle. Strašně se mi líbila energie Ondry Lingra, který tam přišel. On jako žolík je podle mě jeden z nejlepších na světě. Jako to, co on přinese ze střídačky za energii tomu týmu, to, jak to nakopne, ten náboj vlastně, se kterým on tam přijde, neuvěřitelný. On je fakt lev. Je to lev a jestli teda ještě můžu pochválit jednoho hráče, kterýho já osobně jsem jako cenil v tom zápase velice hodně, tak byl Provod. Za mě prostě to je hráč, který nejenom přidává samozřejmě to, že je to maratonec, to jako všichni ví, ale on fakt jakoby přines tam kvalitu. Samozřejmě pak můžeme dvizinout Láďu Krejčího, který byl jako nadstandardní, že jo, tam jakoby fakt bylo množstvo pozitiv a je to pro mě jako skvělý to vidět, protože jestli se něco buduje, tak ten tým potřebuje přesně takovýhle výkony, aby si znova začal věřit, aby s těma Turkama neudělali znova 2 kroky dozadu, ale aby místo toho udělali ten krok dopředu. Protože Turecko kvalitou je asi něco mezi, že jo, Gruzií a Portugalskem, takže já doufám, že neustoupíme z tady té cesty, z tady té myšlenky. Vlastně to, co jsme říkali minulý díl, ta odvaha, to je podle mě to slovo. Jít hrát odvážně, jít hrát 1 na 1, jít hrát to, co umíme, ty křídelní kombinace, potom hodně centrů, ty dlouhý auty, Kája tam zase řekl správně, český Brentford, protože to tak kolikrát vypadá ta hra, takže samozřejmě lidi budou naštvaný na výsledek, myslím si, že dostanu i čout za to vlastně, co tady říkám, protože jako 1-1 z Gruzí je přece neakceptovatelný. Vůbec, absolutně ne, jsem naprosto spokojený.
výborný zápas, kluci, věříme vám ten poslední zápas. Jestli tam půjdeme takhle, tak postoupíme, jsem přesvědčený. Až než plynule přejdeme k Turkům, tak jsou tady ještě 2 jména, řekl bych, hodně kontroverzní na tomhle šampionátu. Jedno z nich je Hranáč a jedno z nich je Souček. Tak dám možná na výběr Flakimu, kým bych chtěl začít. Jak bys jako zhodnotil ten jejich přínos? Je třeba Hranáč, Smolař nebo Slabina? Řekl bych, že samozřejmě ty názory jsou jako různé. On měl následný zápas s Portugalskem, protože tam samozřejmě se ukázala ta jeho jako defenzivní síla, která je neuvěřitelná. Ale za mě to je prostě hráč, který potřebuje cítit tu jako sebedůvěru, sám prostě v sebe a já se mu upřímně jako nedivím to, že je to přesně jeden z těch hráčů, který udělá spíš ty 2 kroky dozadu teďka momentálně. Že je poprvé na takhle velkým turnaji, je poprvé před tolika lidmi a fakt jenom s každým zápasem si myslím, že prostě Čaby bude lepší, že i celá ta stoperská trojice prostě budou lepší a lepší, ale samozřejmě jako momentálně ten výkon jako by nebyl optimální, to jasný, ale přesně, vidím tam tu vzrůstající tendenci a když si říkal ten Brentford, tak já bych rád řekl, že Česko má nejvíc vytvořených šancí po standardkách ze všech týmů Eura. Čili prostě mají dokonce 2 XG, čili mohli dát 2 góly a už to jsou samozřejmě auty nebo to jsou rohy, takže fakt jako český Brentford je jako úplně přesný pojmenování. No. Tak ale jestli se do toho počítá XG Patrika Šika, který to tam dones, že ona jako tam bude asi hodně vysoký XG. Jestli to jde furt brát jako standardka, protože tam byla tyč, přesně, zpátky. Jo. Tohle to se počítá taky a to bylo přesně 0,9, takže to tomu trošku dopomohlo. Ale je to tam a píše se to tam. Jsou to data, ty nelžou. A ještě jedna věc jenom pro lidi, kontext Čaby je Robin Hranáč, aby jako, dobře, vy jste spolu byli roky na intru, tak, nebo jak dlouho, hele, bydleli jsme spolu půl roku v Mikuláši, takže ho fakt doopravdy známe jako skrz na skrz, takže fakt vím, jak je. Gigi Souček. Bylo to pro něj dost těžké utkání, protože mi přišlo, že vlastně se mu nedařilo vůbec uplatnit ty jeho největší přednosti. Jo, tak je nakřáplej. Já si myslím, že to všichni vidíme, jako že není fyzicky 100% připravený. On je zrovna ten hráč, který by fakt hrál i přes bolest. Jako to víme, vždycky má obvázanou hlavu rozbitou. Teď myslím, že tam má něco s kolenem. Jako on ti bude hrát. On chce hrát. Chceš tam mít prostě kapitána na hřišti. Nebylo to nejlepší, řekl bych, že dokonce v tomhle zápase patřil mezi nejslabší hráče českého nároďáku. Uvidíme, jak na tom bude. No, bude nám chybět třeba Patrik Šik, to už je jasný. A jestli se Suk dá do pořádku, teď jako asi se nabízí nejvíc otázka, Souček na 80% nebo naprosto čerstvej fit připravený Lukáš Červ? Který se podle mě typologicky brutálně hodí do zápasu s Tureckem. A to už si myslím, že je krásný build-up k tomu zápasu, protože jak porazit Turky bez Šika, Turkům budou chybět pravděpodobně oba stopeři, jeden určitě z té základní sestavy, ale na hřiště by se měl tím pádem dostat Soyunchi. Jo, Soyuncu jako dobrý stoper, jak je na tom Demiral, jenom jestli nevíš, já jsem neviděl, jestli ten jakoby by mohl být připravený, protože já si ho pamatuju z Juventusu a už to je válečník. Ten by nám jako v tomhle zápasu, jsem si 100% jistý, že by nám nechutnal, jako Merih Demiral. No, tam mě vlastně zatím překvapil teda trenér jako Turecka, který i po tomhle zápase vyměnil křídla, že jo, před tím zápasem s Portugalsem, což jsem úplně jako nečekal, vzhledem tomu, jak dobře hráli ten první zápas. A já mám pro vás takovou otázku. Když si vezmeme Gruzii, Česko a Turecko, tak jsou to 3 týmy, které jsou top 3 v jedné metrice. Co si myslíte, že to bude? Vyhraný souboje. Ne, nebo vůbec jako podstoupený souboje. No, jsou to tekly. Čili prostě jako to bude... Obrané jako vyloženě skluzy? Přesně nebo... tak bylo, že nějaké skluzy, takže to bude znova takzvaná... To bude jako válka, to bude válka na hřišti, já se na to těším. A myslím si, že jestli to má někdo znechutit Gullerovi a Yildizovi, by to mohl být třeba Lukáš Červ. Jinak projíždím tu soupisku, souhlasím naprosto. Se Soyunčím jsem se trošku sekl, tak tím se všem omlouvám. Soyuncu nebude hrát. Myslím si, že toho určitě neuvidíme. Ale Demiral je připravený, tak to jenom, abych takhle vrátil zpátky na koleje. No a jako Demiral, chlapci, já jsem pro něj vždycky měl slabost, protože ten nevypustí jako absolutně nic, vyhraje hodně hlav, takže jako myslím si, že bychom na ní mohli nasadit Tomáše Chorýho. To by jako prospělo. A to je skvělý, že ho říkáš, protože ještě jeden bombónek, ty 2 týmy mezi sebou mají v průměru 24 faulů na zápas.
Jo, čili když tam budete mít tolik standardek, tak tam prostě ten Chora znova může pomoct, že jo. Takže kdokoliv, kdo má dobrý zakončí hlavou, Láďa Krejčí a samozřejmě Souček a tak dále, tak budou nepříjemný. Turecko bude nepříjemný i tím, že má jistou domácí výhodu. Pojďme si to zopakovat. Tohle fakt není faktor, který by bylo radno podceňovat. Zároveň přemýšlím, co nám vlastně stihli ukázat. Tak stihli nám ukázat individuální akce. Je to fakt podle mě takový jako upgrade na Gruzii. Co se týče ale té defenzivy, tak tam už ta obranná čtyřka, ať už vyběhne v jakýmkoliv složení, tak nepatří mezi nejpevnější. Ty individuality, to je klíčový, jako. To je klíčový zavřít prostě Yildize, zavřít Gulera, dostupovat dobře Çalhanoğlu, který je prostě mozek a vlastně jako duše toho týmu. Takže tyhle 3 hráči podle mě nám budou dělat největší problém. Vypadá tam dobře i Artukoglu na křídle, který chodí 1 na 1. Ale jsou to jenom individuality. Systémově věřím, že kompaktnější tým jsme my. Jo? Oni nikdy nebudou jako takovej ten organizovaný tým. Oni jako tím, že to je hodně na východě, když to řeknu úplně na rovinu, tak mně přijde, že oni jsou prostě, je to takový chaos trošku. Jako, jo. Vždycky to bylo Turecko, neměli jako vyloženě nějakou herní tvář, kterou by se prezentovali, jako třeba se budeme bavit o Rakousku nebo Švýcarsko, kde jakoby jsou nepředvídatelný. To si myslím, že jako největší problém u Turků pro nás, pro přípravu na ten samotný zápas. Ty určitě víš, jaký analytik bude připravovat tenhle zápas. Asi nám to tady úplně neříkej, protože nevím, jestli to vůbec můžeme říkat, ale Turci nás poslouchají určitě. Turci jsou všude. Ty jsou všude. Počkej, Turci jsou všude na sociálních sítích, takže pozor na ně. A je skvělý, že jsi říkal tu organizaci, protože my si tady ukážeme za chvíli vlastně animaci takovou, jako jak dalo Portugalsko gol a co by mohlo být taky recept. Právě díky tomu, jak deorganizovaná někdy ta obranná čtyřka je. Jestli máte rádi trhané maso, tak my se budeme věnovat takovým trhavým náběhům. Trhaný kebab. Přesně tak, bude to takový kebab z Vyše. Ne, ale teda začíná ta animace fotkou, jak to vypadalo před 3. golem, čili byla to standardka a vidíme tady přechod do animace, za mě úplně krásný, teda doufám, že se mi povedlo. A vidíme, Pochvál se. přesně tak, to je samozřejmě důležitý, že jo. A vidíme, jak jsou rozložený hráči Portugalska, čili jsou hodně natěsnění na jednu stranu a to je jedna z věcí, co taky Portugalci rádi dělají. Oni vás rádi natáhnou na jednu stranu, aby to pak rychle otočili na tu druhou, kde byl přesně Leao nebo takovýhle dribbler, který Bernardo Silva taky. Vypůjčím ten slovník za využití vztahového fotbalu. Přesně tak, využití vztahového fotbalu, skvělý, krásně se nám to tady propojuje. A jestli tam přidáme i ty Turky, já jsem je trošku zmenšil, aby tam samozřejmě jako vizuálně nevadili. A vidíme, že momentálně byli kompaktní, byli u sebe a tím pádem se tady nabízí přesně tady ten kříž na tu druhou stranu, který je jako důležitý pro to, abyste vy přinutili toho soupeře přesunout se. Ale jak Gigi říkal, vidíme, jak stojí ta obranná čtyřka. Jo? To prostě mají tam ty zuby mezi sebou a není to, co bychom chtěli vidět, čili takováhle jako celistvá lajna 4. Jo, takže když si to posuneme dál, tak tím, že ty zuby se tam nacházejí, tak Portugalci mají prostor mezi nima mít různý náběhy. Jo a když si tam ještě přidáme k tomu ten prvek, že vydáte kříž a pak dáte zpětnou přihrávku, tak co se děje u většiny týmu, když je zpětná přihrávka? Přesně pumpa, vytlačí to nahoru, jo? A v ideálním vesmíru, jak tady často říká, tak se vám stane to, že přesně máte všechny ty 4 backy, nebo no prostě 4 defendery na stejný líny a tím pádem se vám ti hráči, kteří dělají ty trhané náběhy dostanou do offsideu. Až na to, že přesně Turci mají tam ty zuby, jo? Čili jeden hráč vystoupí, druhý je třeba trošku za a pak najednou, když vidíme náběh Ronalda, který byl první, tak tam to ještě stoper stihnul nějak vytlačit, ale při druhém náběhu Fernandéže ten back se s ním chytnul, což pak najednou znamenalo, že Ronaldo byl vlastně mimo offsideovou past. A tohle si myslím, že je něco, co by český národ jak mohl využít v tom zápase. A teď mě napadá otázka, nebo nabízí se otázka, kdo by byl ten náš náběhový hráč, protože to mi u nás upřímně trošku chybí. Jako. Tak určitě Honza Kuchta. Který nehrál vůbec proti Gruzii. Ale jako je to ten náběhový hráč. Já řeknu takovej trošku asi kontroverzní názor. Mně by se strašně líbilo, kdyby na tom pravém křídle nastoupil třeba Matěj Vrásek. Asi to bude Venca Černý, protože hrál dobře,
ale jako dokud nešel Matěj Jurásek z pravýho křídla na toho levýho wingbacka, kde si myslím, že byl tak trochu zabitej, že Pochorim taková druhá věc, kterou bychom mohli diskutovat, jako, ale říkám, to je trenérský rozhodnutí, takže to je OK. Jako líbil by se mi tam prostě takovýhle kreativní, nápaditej evropský hráč, ať už Venca Černý nebo Juras, ale hrát na ty tři jako by za mě bylo dobrý prostě, no. Jako já si tam třeba dovedu představit z taký druhý vlny tam vysprintovat právě Provod, který by to dokázal, že on samozřejmě tím, že jako maratonista, tak by to zvládnul. Snad bude držet ten výron, snad to nebude žádný velký problém samozřejmě. Údajně je to jako docela v pohodě, čekalo se to prej horší. Jenom pak tam je samozřejmě problém to, že kdyby Provod opustil ten střed, tak je tam najednou Suk sám a když se vám ta přidávka nepovede, tak do toho breaku ti Turci dokážou být fakt jako nepříjemní. Tam je hrozně klíčový ten náběh Ronalda a myslím si, že v našem případě bude muset spoléhat na to, že bude i do offsideu, že to bude takový ten falešný náběh a vlastně budeš využívat až toho Fernandéše. Jo. Chlapci, tohle je skvělý, ale aby jsme se vůbec dostali k tomu, že jako budou 2 přihrávky po sobě a nějaká možnost, protože já to fakt vidím jako na souboj za soubojem. Myslím si, že oba jako trenéři budou trošku opatrný, protože přece jenom jde o všechno. Je tam pořád, se vás chci zeptat, je tam pořád šance, že bychom mohli postoupit s 2 bodama? Pořád tam ta šance je. Po včerejšku už je menší. Bohužel zápas mezi Maďarskem a Skotskem dopadl nejhůř, jak mohl, i když to vypadalo až do samotného konce, do té poslední minuty, že by to mohlo skončit remízou. Ta šance tam je, ale samozřejmě teď už tomu věřím o dost míň. A my budeme hrát ale ve chvíli, kdy budeme vědět všechny ostatní výsledky. To by taky mohlo být jakoby důležitý v kontextu toho zápasu a toho průběhu. Turkům by se ten bod samozřejmě hodil, stačil by jim absolutně k tomu, aby si uhájili to druhé místo ve skupině. Ve finále, jestli půjdeme z 2. nebo z 3. v tom pavouku, si myslím, že to může být relativně jedno, když se člověk dívá na ty soupeře. Ale pojďme využít příležitosti a přejít do slovenské skupiny, která je podle mě jako absolutně brutálně chaotická a je to přesně to, co chceš před posledním kolem, který se bude hrát souběžně. Může to skončit 4-4-4-4. Tak a tady ta sekvence bodová, výsledková, všechno, jakkoliv si to řeknete, tak se stala jednou. 1994 bylo to mistrovství světa a byla to skupina E, jestli se na to pak, asi tam hodíme nějaký vizuálek a tehdy ti nešťastní byli Norové, kteří jako nepostoupili a já jsem často vtipkoval, že už úplně vidím, jak by to byli Slováci, že by to byl prostě nejlepší tým na Euru, který se 4 bodama prostě nepostoupí. Ale počkej, nejlepší tým na Euru. Se 4 bodama, který nepostoupí. Takhle jsem to myslel. Dobrý. Jako samozřejmě, hele. Nejlepší tým na Euro, který nepostoupil. Musíš to doposlouchat. Nejhvězdnější tým, který nepostoupil. Takže vlastně tam jako je velká pravda, že když jsem si to pak celý propočítával v té mý hlavě, tak ta pravděpodobnost toho, že kdyby Slováci měli 4 body a nepostoupili, tak je jako skoro nulová. Čili fakt vlastně Slovákům stačí bod, Rumunům by taky reálně stačil bod, takže pak ti, kteří by to nezvládli, tak jsou Ukrajinci. A to nám asi nevadí. To nám asi nevadí. Mě jako, musím říct, mrzí to, že jsme opustili to Česko. Poprvé za fungování tohohle podcastu, abych se nejradši o tom nároďáku bavil teď. Tyjo. Asi je to i tím výjezdem, že jo, ale fakt mi udělali radost. Kluci, trenéři, takže ještě jednou klobouk dolů všem za ten zápas. A Turecko. Ty tam nebudeš vlastně, si říkal. Já tam nebudu, já už budu znova jako na Slovensku, takže... Každopádně my se tam ještě dostaneme, samozřejmě Česko dostane dostatek prostoru, kolik si ho zaslouží, možná i víc, než si ho zaslouží, uvidíme, jak se jim bude dařit, ale teda, abychom to nějak zakončili, chtěli jsme se pobavit ještě o Rakousku, protože nám připadá, že to je opravdový černý kůň tohohle Eura. Uvidíme, jestli to potvrdí nebo vyvrátí v posledním zápase. Jsou fakt zajímaví, mně se hrozně líbí jejich hra dopředu, jejich ofenzíva jako celkově, mají tam takový, řekl bych, až jako naučený věci mezi sebou. Strašně se mi teď líbil ten gól, to byla jako chtěná pouštěčka, která taky prostě to děláš na tréninku nějakým způsobem, takže Ralf Rangnick jako vaří, jsou fakt dobře organizovaný. Už proti Francii vypadali hrozně dobře. Už tam jako sahali po bodech. A teď se potvrzuje to, že prostě když hraješ dobře, tak ty body pak prostě přijdou, no. Jako vaří dobře, ale zase trošku jako slabina toho dělal systému je to, že samozřejmě, když takhle presujete a oni vám z toho vyjdou, tak musíte často sáhnout po nějaký
ruční brzdě, což jsou fauly, čili tím pádem oni mají nejvíce faulů, mají nejvíce žlutých karet, protože přesně to jsou taky ty fauly, které vy musíte udělat, jinak by se to na vás valilo. Klasické přeruš. Přesně, klasický přeruš, nebo my jsme řvali na hráče ball, což jako, aby si rozhodčí nemyslel, že ho tam chceš zabít, že jo, tak prostě... To zní dobře, no, v nižších soutěžích je normálně tref ho, sestřel ho a takovýhle věci. Takže fakt jako, kromě toho, Rangnick samozřejmě baví, Rakousko baví taky, protože je to organizovaný, je to zábavný, je to moderní a takovýhle týmů chceme víc. To si pojďme říct, že jsou ještě bez Alaby. Mimochodem, když už tady mluvíš o vaření, tak se sluší zmínit naší cestu vlakem zpátky, kdy Flaky tam něco kódoval, aspoň to tak vypadalo a Gigi z toho byl úplně vyřízený. Co tady máme za datovýho kuchaře tady? To vypadalo, že hackuje normálně, jak v těch filmech, když je ten hacker vždycky, že jo, v té kapuce a říkám, tyhle, co tam vaří. Ještě já jsem byl, že jo, ve stavu, že mi tyhle věci přišly jako úplně neuvěřitelný, protože jsme měli s Davem, že jo, poslední večer lehce dlouhou noc, takže mně se to líbilo, no. A to si vím, že je to taky BK, bývalá kopačka. Hele, já jsem tam vařil distribuci Páťušika a kolik gólů by jako měl dát, co jsme si tady neukázali, klidně to tady můžu. Takže ty jsi tam 7 hodin vařil něco... Ne, 7 hodin jsem to nevařil, já jsem 7 hodin... Co si neukáže? No takhle, já to chci vidět. Češi bez šika, ukaž nám ho. Klidně to ukážu. Už máš 6 gólů na Euru. No. Už je jeden z nejlepších střelců českého nároďáku, že jo? Já myslím, že možná dokonce i nejlepší. Nebo už je snad první, no. Tak jsme to tam jako navrhli. Tady mu to i sluší. Je to jeden jako z množství grafů, který jsem teda vyprodukoval, ale teda když se na to podíváme, tak on to, že by dal jenom jeden gól, je v 54% jako šancí, to, že by nedal žádnej, tak je jenom 5%, a to, že by dal 2, což objektivně si myslím, že i měl, tak je přes vlastně 30%. Takže fakt jako tam si myslím, že Mamardashvili mu to trošku narušil. Teda tohle je graf přímo pravděpodobnost jeho proměňování šancí v zápase s Gruzií. Přesně tak. Ono tam se počítá samozřejmě kvalita těch jednotlivých šancí a pak i celková ta hodnota toho XGčka, kterou měl. Jo, jako líbil se mi, musím říct. Jediný, co tak mi přijde trošku ta intenzita, že jako třeba se mu tolik nechce do jako úplného závaru, je to prostě technický hráč, ale fakt jako vypadal dobře. Škoda, nejvíc za mě škoda tý střely na tu první tyč, tu vytáh jako neskutečně tou jednou rukou na roh. Jako to byl zákrok jako prase za mě. Tam jsme mohli vyrovnat hned vlastně po té penaltě, hned do kabiny. Asi by to vypadalo jinak, ale to už se nedozvíme. Každopádně, kluci, nějaký poslední slova, poslední moudra, poslední tipy, poslední vtípky. Stihneme ještě díl před Tureckem? Nestihneme, tak chci jenom popřát klukům hodně štěstí. Hlavně zůstat u tohohle přístupu, odvážný fotbal, který nás všechny baví, který jsme měli vyhrát, ale když do toho půjdeme takhle, zase říkám, jsem přesvědčený, že to zvládneme. A Gigi Ravica u toho přístupu zůstane, protože stejně tak jako já, tak se vydáš do Hamburku, takže přeju šťastnou cestu a určitě se tam potkáme. A co by dodal náš slovenský analytik mluvící česky? Já dodám něco k Belgii, protože jsme se tady o ní moc nebavili, a to je, že Kevin De Bruyne je fantastický hráč, taky, že mají samozřejmě nejvíce doteků v boxu a víte, kdo má nejmíň? Anglie. To je paradox, co? A tím končíme. Mimochodem Anglie, když ještě teda jsme u čísel, tak mě zaujalo, že mají nejnižší XG soupeře. Taky. No, protože to je přesně ten jako teroristický... Gareth Ball. Až si tomu jako někdy dělá samozřejmě srandu. Ale jo, oni jako defenzivně jsou skvělí a to, že dostanete gol takhle za vápnem, tak jako bohužel trefil to neskutečně. Kluci, děkuju, byli jste dynamický, skvělý, pohotový, tak jako vždycky. A no, myslím si, že se na YouTube a další platformy vlátíme hodně brzo. Bude to zřejmě v sobotu, tak nás sledujte i dál. Máme fakt obrovskou radost z těch všech reakcí a z toho, že jste tady s náma. Užívejte si Euro, mějte se fajn. Partnerem pořadu Na 3 beky je Fortuna. Mou povinností je zmínit, že účast osob mladších 18 let na hazardní hře je zakázána. Ale pokud je vám víc, pak pevně věřím, že vám právě naše analýza pomůže ke šťastnějšímu tipování.